barbaři a ležící. Na oddělení pro rozdělování stravy vypadl elektrický proud. Náhradní agregát udržoval v chodu jen počítače a slabé nouzové osvětlení, aby lidé neupadli do hysterie. Lola a Catherine se na svých lůžkách stejně vylékali. Také měli strach o svoji kamarádku Ninu, která ještě nedorazila do práce. Asi po 15 minutách však roboti poruchu odstranili. Za chvilku dorazila Nina. Sklouzla na své lůžko a s očima navrch hlavy líčila, jak uvízla na osobním dopravníku před podnikem, kde bylo všechno osvětleno jen slaboučkým světýlkem. Dívky se však musely pustit do práce, protože se jim po dobu výpadku nahromadily objednávky. Oddělení pro rozdělování stravy shromažďovalo objednávky zákazníků na jídlo a odesílalo je na místo určení. Strava byla vyráběna z mořských řas ochucených na stovky způsobů. Distribuci by s přehledem zvládli i roboti, ale lidé si přece vzali, že musí ve svých aktivních letech vykonat denně alespoň několik hodin práce. Dívky si po práci jeli lehnout do cukrárny. Tam jim Nina znovu vypravovala o svém uvíznutí v dopravní síti. V tomto téměř dokonalém světě byly takové poruchy výjimečné. V televizi hlásili, že výpadek proudu byl způsoben útokem barbarů na transformátor. Útočníci byli zahnáni na útěk. Nikdo nevěděl, co jsou to barbaři. Lidé si je představovali jako nějaké zrůdy. Rada města v čele s Tarenem se zabývala dnešním útokem. Bylo rozhodnuto vyrobit další roboty, vojáky a umístit je na okraje města. Rada řídila podivné společenství. Byli to ležící lidé. Tato změna se s lidmi stala asi před 500 až 300 lety. Auta se stala plně automatizovaná. Nehod bylo minimálně. Lidé byli zaměstnáni převážně u počítačů. Aby se jim nekřivila páteř, vymyslel nějaký koumák pracovní lůžka. Tato lůžka byla zhotovena i pro domácí prostředí, hlavně k televizi, která měla tisíce kanálů a her. Na lůžkách vnímali lidé i virtuální realitu, která se stala tak nekonečně rozsáhlou, že bylo možno si s ní splnit jakákoliv přání. Samozřejmě včetně sexu s nejkrásnějším partnerem. I reálný sport se tak stal nezajímavý, takže postupně zanikal. Stalo se módním přijímat návštěvy v leže a předvádět perfektní automatizaci domácnosti. Ten, kdo chodil, byl považován za spozdilého a primitivního. Dalším důležitým důvodem stavu lidí byli domácí a pracovní roboti, kteří byli v dovednostech nepřekonatelní. Plnili roli lékařů, policistů, vojáků i hospodyněk. Zhoubný systém byl dokončen, když došlo k propojení bytů a pracovišť s automatickými vozidly pomocí osobních dopravníků, které byly namontovány do budov. Lidé si zvykli na polohu leže a svaly na nohou jim postupně ochabovaly. Tohle všechno se však stalo před několika sty lety a současní lidé už o tom dohromady nic nevěděli. V osadě barbarů vládlo napětí. Skupina, která se zúčastnila útoku na město, nepřivezla žádné potraviny. Barbaři byli lidé, kteří dosud nepřestali chodit. Žili v prérii a na lov jezdili na koních. Ženy sbíraly plody a pěstovali zeleninu na políčkách. Přesto to osadám nestačilo, protože už bylo málo zvěře. Zkoušeli tedy jídlo krást na dopravnících na okrajích města. Roboti však byli bdělí a vyhnali je bez ublížení na zdraví
slabými výboji elektrického proudu o napětí několika tisíc voltů. Wrong si nechal přivolat podřízené, kteří se zúčastnili útoku a dali je zbičovat. Jeho reálná moc se tak stále měnila k horšímu. Dívky se jeli vydovádět na diskotéku. Sklouzli z dopravníků na hladkou vyhřívanou podlahu a v leže se začali spolu s ostatními svíjet. Ani jedna ještě nebyla s klukem, i když měli průpravu z virtuální reality. Nebo právě proto. Zasvíjeli se a skulili se na dopravník k baru. Robot jim nalil něco neškodného, co jenom leželo vedle alkoholu. Asi tak jedna kapka na kubický metr. Dívky se však po této konzumaci cítily mnohem dospěleji. Ach, ty lidské iluze. U baru ležel pohledný mladík. Nadhodil něco neutrálního a s dívkami se tak seznámil. Pracoval v centru na obranu města. Když se rozpovídal, začal popisovat souboje robotů z Barbary. Dívky byly unesené. Možná kdyby byly zkušenější, prokoukli by, že tento způsob seznamování je osvědčená Alanova taktika jak na dívky. Jak vypadají ti barbaři, ptala se Nina. Asi to jsou hrozné bestie. Nic strašnějšího jsem neviděl, lhal Alan a v duchu se smál naivitě dívek. Dívky se ale hrůzou až třásly. Konalo se řádné zalehnutí rady. Hlavním bodem programu bylo přelidnění města a jeho přesycení technikou. Lidé se tísnili v malých bytech a stavět už nebylo kam. Po dlouhém dohadování rada přijala problematické rozhodnutí o rozšíření města do prérie. Nechala na určené předměstí přesunout stavební roboty a množství robotů vojáků na jejich obranu před barbary. Wrongovi utekla žena. Zřejmě se schovala o některé ze vzdálenějších osad. Měla proč utíkat. Wrong byl zlý a žít s ním bylo peklo. Takhle to však nemohl nechat. Vybral si mladíčkou dívku Fairy, aby pro něj pracovala a bylo mu povůli podle prastarých zákonů barbarů. Fairy se bránila. Nechtěla se podřídit, i když byl vůdcem. On ale vběhl do jejího stanu a vyvlekl jí ven za vlasy. Wrongu, nech Fairy. Tenhle starý zákon se už dávno nepoužívá. Vyber si ženu, která s tebou půjde dobrovolně. Ozval se Reson, bratr Wronga. Reson měl úplně jinou povahu. Byl mírnější, uvážlivější, ale nebyl slaboch. Wrong se však Fairy nechtěl dobrovolně vzdát. Vyzývám tě k souboji na oštěpy o to, zda Fairy půjde s tebou, vykřikl Reson. Přijímám, odvětil vztekle Wrong. Bojovníci se postavili proti sobě na koních na koncích planiny. Byli vybaveni oštěpy a štíty jako starodávní rytíři. Určený rozhodčí dal povel k zahájení souboje. Když se jezdci míjeli, oštěpy se zabodly do štítů protivníka. Oba bojovníci spadli na zem. Nikdo nevyhrál. Spor museli vyřešit stařešinové. Ti po poradě rozhodli, že Wrong dívku nedostane. Ten po vyhlášení rozhodnutí pohlédl nenávistně na Resona a zmizel na koni do prérie. Dívky byly několikrát na diskotéce. Alan tam byl pokaždé. Vztahy začaly krystalizovat a mezi dívkami se rýsovala roztržka. Alan si totiž zcela evidentně vybral Ninu. Svíjel se většinou s ní. Lola a Catherine tak zůstávali na ocet, protože žádný jiný nápadník se v jejich okolí nevyskytoval. Jejich večery byly smutné. Dost si doma poplakali
a hledali záchranu buď jedna u druhé, nebo ve virtuální realitě. Rada nechala vyměřit novou část města v prérii. Stavební roboti svou ohromnou silou začali budovat základy pro domy, komunikace a kanalizaci. Lidé v centru zahlédli v dálce v prérii přes kamery robotů nezřetelné postavy. Zřejmě to byli barbaři, kteří pozorovali činnost robotů. Catherine a Lola už pomalu překousli svůj neúspěch a vrátili se na diskotéku. Pozdravili se s Ninou a Alanem bez negativních pocitů. Alan je na oplátku chtěl všechny pobavit. Použil proto opravdu silný kalibr. Nedávno jsem viděl jeden starý zakázaný film, kde lidé chodí po svých nohou, běhají a tancují. Žijí úplně bez dopravníků, řekl dívkám. To není možné, tomu nevěříme, zvolali dívky. Dneska umí taky pár lidí chodit, trumfoval Alan. Reson už ve stanu skoro usínal, když uslyšel poblíž nějaký šramot. Někdo vytahoval kolíky u zadní části jeho stanu. Reson zaslechl, jak se dotyčný souká pod nadzvíženou plachtou dovnitř. Zvenčí sem zasvítila slabá zář ohně a Reson zahlédl lesknoucí se nůž. Neznámý se rozpřáhl a bodl. Reson však byl na svém lůžku napružený jako kočka a uhnul. Nůž se zabodl do slamníku. Reson uchopil nůž a začal o něj s neznámým zápasit. Zbraň otočil proti útočníkově hrudi a bodl ho do srdce. Mrtvého vyvlekl před stan. To je Kraft, volali osadníci, kteří se mezi tím seběhli. Chtěl mě zabít, řekl Reson. Ráno, když se setkal s Wrongem, poznal na jeho nenávistných očích, že vraha poslal on a zřejmě mu dobře zaplatil. Barbaři však neměli čas zabývat se touto záležitostí. Museli ze všech osad shromáždit dalekonosné pušky, miny pod povrch a nářadí na kopání obřích jam jako pastí na velké roboty. Chovali se jako novodobí lovci mamutů. Stavební roboti už pracovali poměrně daleko od města. V tom se pod jedním z nich prolomila půda a robot spadl do obrovské jámy. Ostatní roboti zastavili práci. Roboti vojáci běželi k postiženému stroji, ale kolem jámy byly nastražené miny a mnoho z nich vyletělo do vzduchu. Začali hvízdat kulky z dalekonosných pušek a rozbíjeli optická čidla robotů. Za kopečkem se vyrojily stovky barbarů a blížili se k městu. Obrana města dala vojákům pokyn, aby zesílili elektrické výboje tak, aby byly hodně bolestivé. Lidé však nechtěli zabíjet. Mnozí barbaři dostali pořádnou elektrickou šlubku a teď se svíjeli na zemi a říčeli bolestí. Roboti vojáci však nebyli tak pohotoví a tak se několik barbarů dostalo do obydlených končin města. V čele byl Wrong, následovaný Resonem. Popravdě Reson hlídal Wronga, aby neprovedl něco nenapravitelného. Ani barbaři nezabíjeli lidi. Wrong skočil přes dopravníkovou štěrbinu do domu. Reson za ním. Na neštěstí bydlela v prvním bytě Lola. Wrong vrazil dovnitř a probodl Lolu ležící na lůžku. Pak prokopl dveře u Catherine. Už se napřahoval, že zabije i ji. Jsi můj bratr, ale nedovolím ti, abys vraždil bezbrané ženy, zařval za ním Reson. Bratři se pustili do souboje na život a na smrt. Catherine byla stuhlá hrůzou. Přes ten strach si uvědomila, že barbaři jsou stejní jako lidé.
Reson zabil Vronga. Na zpytování svědomí však nebyl čas. Zvenčí sem doléhal zvuk podvozků vojáků. Děkuji ti za život, ozvala se Catherine. Vezmi mě sebou, chci také chodit. Vrátím se pro tebe v lepších časech. Pověz mi své jméno, řekl Reson. Jsem Catherine. Já jsem Reson. Roboti vojáci se přesunuli do místa bojů z jiných částí města. Tak získali převahu a vytlačili barbary do prérie. Vznikla z toho patová situace. Barbaři se vrátili do svých osad a stavební roboti nepokračovali v práci. Stařešinové vyslýchali Resona, co se stalo s Vrongem. Musel jsem ho zabít, protože zavraždil bezbranou ženu a na druhou se chystal, řekl popravdě Reson. Stařešinové neměli vůbec zájem ho potopit. Věděli, že je dobrý. Usoudili, že jednal správně a zvolili ho vůdcem barbarů. K domu, kde bydlela Lola, lidé přiváželi nebo posílali květiny. Catherine byla několikrát v televizních zprávách, kde se slzami v očích vylíčila, jak se tato tragická událost seběhla. Všichni se také dozvěděli, že v jejím pokoji proběhl bratrovražedný souboj barbarů. Taranovi po této události pořád něco hledalo v mysli. Neměl pokoje a co si ho nutilo udělat nějaké zásadní rozhodnutí. Odemkl si prastarou knihovnu, ve které už léta nikdo nebyl. Začal listovat v knihách starých 500 i více let. Pak mu začalo docházet, že se předkové kdysi vydali špatným směrem. Přehnali pokrok v pohodlí a to mělo katastrofální důsledky. Město musí zásadně změnit způsob života nebo zahyne. Tahle bitva s barbary byla malým upozorněním. Taran sklouzl z lůžka a dotkl se holými chodidly země. Konalo se zvláštní zalehnutí rady. Taran tam přednesl svůj neuvěřitelný návrh. Několika jeho kolegům se z toho udělalo špatně, jiní se do krve hádali, že je to čirý nesmysl. Zalehnutí trvalo několik hodin. Taran byl neústupný. Rada nakonec přijala nový zásadní zákon. Po městě už šla šeptanda, že se nahoře něco děje. Přesně v poledne měl v televizi vystoupit předseda rady. U obrazovek se tísnili snad všichni lidé. Vážení občané, začal Taran, naši předkové se kdysi vydali špatným směrem. Poslední události ukázaly, že člověk je plně závislý na robotech a nedokáže se sám postavit protivníkovi. Postavit, to je to klíčové slovo. Všichni lidé kdysi chodili tak, jak dosud chodí barbaři. Není to nic potupného, je to přirozený chod věcí. Rada po dlouhé diskuzi přijala tento zákon. Všichni lidé do 60 let se budou povinně učit chodit. Lidé nad 60, kteří se dobrovolně naučí chodit, budou odměněni. Dopravní systém města bude od základu přebudován, dopravníky zrušený, na komunikacích bude vyhrazen pruh pro chodce. Po této řeči Taran sklouzl z lůžka a provedl neskutečnou věc. Před televizními kamerami udělal 3 kroky. Pravda je, že se přitom držel okraje lůžka, ale to nic neubralo na působivosti jeho činu. Ve městě začala revoluce. K městu se z prérie blížil jezdec na koni. Na oštěpu měl přivázaný bílý šátek. Obrana města nevěděla, co to znamená, a hlásila to radě. Taran horečně přemýšlel, co to může znamenat. Určitě to nebude nic nepřátelského.
to by nejel sám. Jak to zjistit? Taren zajel opět do staré knihovny a vyhrabal tam naučný slovník. Bílá vlajka, zdávající se nebo vyjednavač. Mám to, řekl si potěšeně Taren a vjel s lůžkem do místnosti, kde se konala zalehnutí rady. Blíží se vyjednavač barbarů, oznámil kolegům. V radě zavládlo silné vzrušení. Taren však měl situaci pod kontrolou. Nechal odklonit jeden pruh vozidel z komunikace, ke které se blížil jezdec na koni, a získal tak pro něj volnou cestu až k budově rady. Reson se skočil u budovy z koně, sejmul šátek a oštěp zavodl do země. Před budovou ho vítal v stoje Taren. Podali si ruce. Reson vešel dovnitř, Taren ovšem musel okamžitě na lůžko. Tak velký pokrok nikdo z lidí neudělal. V jednací místnosti bylo po úvodních ceremoniích dohodnuto. Zachování hranic, dohoda o neútočení, dohoda o spolupráci. Barbaři budou lidi učit chodit a za to dostanou potřebné množství potravin. Reson naskočil na koně, pokynul Tarenovi i okolním občanům a vyrazil. K překvapení lidí nezamířil do prérie. Jel k domu, kde se poprvé setkal za pohnutých okolností s Catherine. Už ji zahlédl. Stála u komunikace a držela se dopravníku. Ještě chceš se mnou odjet? Zeptal se jí. Ano, a chci být tvojí ženou. Odpověděla se slzami v očích Catherine. Reson se naklonil a vysadil svoji ženu před sebe na sedlo. Pak otočil koně a uháněli spolu do prérie.